Strana 29, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Potřebné údaje si vypočítejte. Úloha A. Narýsujte čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 5 cm. Vypočítejte jeho obvod. Začínáme vždy náčrtkem. Takže načrtnu od ruky něco, co se podobá čtverci připomenu si, že ve čtverci jsou všich, všechny vnitřní úhly pravé, pojmenuji vrcholy, pojmenuj strany. Tak. A dopíši další údaj, který znám. Délka strany AB rovná se 5 cm, takže a rovná se 5 cm. A než se pustím do rýsování, tak si vypočítám ten obvod. Značíme ho O. Obvod čtverce to jsou 4 x jedna strana, která je stále stejná, 4 krát A. V našem případě A 5 cm rovná se 4 x 5 cm. Obvod rovná se 4 x 5 20 cm. Takže tady jsem využil toho místa a vypočítal jsem obvod. A nyní se pustím do konstrukce čtverce. Vezmu si trojuhelník s ryskou, přímá čára, Narýsuji stranu AB. Takže krajní bod A měří 5 cm. Tak, 5. 5 cm. Druhý krajní bod. Pootočím si trojuhelník s ryskou a přiložím rysku na tu přímku. Přiblížím se bodu A a vstyčím. Kolmici v bodě A a to samé udělám v bodě B. Tak, druhá kolmice, trojuhelník na chvíli odložím a naměřím si dalších 5 cm. Tak, a zde je bod D. A ještě tak tady bod C, tak vrátím se k trojuhelníku s ryskou, no a vychází nám to velice hezky. Tak a mám narýsovaný trojuhel, čtverec ABCD. Jak jsem se dával pozor, tak bych se přeřekl. No a na závěr zápis. Takže, co jsme narýsovali? Čtverec ABCD. Znali jsme stranu AB, měří 5 cm. No a ještě jsme vypočítali, že obvod tohoto toho čtverce měří. 20 cm. Tak, všechno hotovo. No, docela náročné cvičení. Můžete ho vyzkoušet.